Takže dámy a pánové, se bojím k němu přiblížit, nebo mě kopne, kámo, bude to v háji. Takže čau lidi, já vás dám u dnešního videa. Dneska tak budeme jíst celý den jednu barvu. Tady mám kolo štěstí, takže si to jdeme roztočit. Tak už se to točí, dámy a pánové. A co mi tam padne za barva? Oranžová, ty krása, moje oblíbená barva. Takže čekám to na nějaký mekač nebo tak, takže jdeme nakupovat. Tady mám kuponky, tady jsem si stáhnul kuponky, takže a půjdu si koupit ještě nějaký burger, uvidíme, takže potom půjdeme někam, nevím, do Alberta. Takže dámy a pánové, já jsem si vybral tohle, takže jdu si to objednat a za chvíli se vám ozvu s tímhle, jo, takže jsou tam hranolky červený, je tam víceméně oranžový věci, takže potom půjdu do Alberta, takže dámy a pánové, jdeme si objednat. Takže dámy a pánové, tohle je můj oběd, takže snad se to počítá jako oranžová. Většina je oranžová, takže pohoda. Big Mac, jo, jako dejme tomu, no, jako hnědá, no, to je jedno. Takže to je oběd. Hey, here's some good water. A little bitty baby. Oh, I had a perfect. Yeah, I was already like, girl, what is wrong with you? Dámy a pánové, tady vidíme nepotřebné věci. Já úplně nevím, co si koupím. Tady máme Lego. Jo. Nevím, hele. Jídlo už jsem přejedený mekáčem, takže asi nepotřebuji. Dámy a pánové, kdyby tohle bylo oranžový, tak si to koupím prostě. Tohle je super. Bohužel nás vyhnali z Alberta. Přišel tam ochranka. Dám vám tady trošku menší záběr, protože jako nebylo to tam moc slyšet, protože jsme museli všechny záběry, co jsme natočili, tak jsme museli smazat. Já to měl sice v koši, ale na kameru prostě jsme to vymazali. No takže jdeme teďka do Lidlu. Nevadí, každopádně jdeme tam a snad se nám tam podaří na nějaké záběry. Pokud jste neviděli video, kde jsme nakupovali do 30 korun podle barvy, tak se běžte na ní kouknout a jdeme nakupovat. Dámy a pánové, právě se nacházíme před Lidlem, takže nažereme se a prdneme si. Takže paní mekáč byl strašně dobře udělaný, jo, bylo to super. Takže doporučuji mekáče, nechoďte do kárce, kde mi to předržení. Ale mega dobrý, že je to všechno oranžový. Vývoj, jasně. Oh yeah. Dámy a pánové, už jsem nakoupil tady v Lidlu, můžete vidět. Takže úplná pohodička, dejte like, odběr se zvonečkem a já si jdu sežrat svoji svačinku. Kuň vedle Lidlu do Dámy a pánové, vniknul jsem ke koňovi, tamhle ho vidíte vzadu a už se na mě divně kouká. Dámy a pánové, jestli bude běžet za mnou, tak to je v háji, protože já mu nezdrhnu, protože koňové, tak oni jsou strašně rychlí. Já se bojím k němu přiblížit, nebo mě kopne, kámo, bude to v háji, ale můžete ho vidět tady, nevím, jestli je vidět, možná ho v editu přiblížím, jo, tamhle je někde druhej, nevím, ale kámo, podívejte na něj. Podívejte na něj, hoši. Jsem blízko, jsem tady. Jsem tady v teritorii koně.
No, dobrý, nejdu asi blíž, protože kámo se rozběhne a bude to v háji. Takže opouštím tě, koníku, čau. A... Takže dámy a pánové, koupil jsem si tento krásný donut za 10 korun, je to Halloween, takže bude mě zajímat, jak to bude chutnat. Dám tomu 8 z 10, jakož chutná tak jakože je tvrdý, suchý. No, takže jdeme na další věc. Dámy a pánové, máme tu cheese boli. Je mi strašně blbě. Už budu zvracet dneska. Že... That's balls. Ale tyhle dokážu sníst. A potom tu máme Sprevaj Cola, no, teda Fanta. Dámy a pánové, koupil jsem si, tady vidíte účtenku, stálo to 6 korun. Dámy a pánové, půlka lízátka je v... Bohnící. Tohle je všechno pro dnešní video, děkuji, že jste se koukali, mějte se krásně a u dalších videí zase, čauky mňauky!